Epa, místo není ani v koupelně. Ale telefonovala jsem na luční. Co říkali? Ještě ne. Dvě aspoň uměli jezdit dobře na lyžích. Pojď. Nezlobte se. Nemám ani místečko. Můžete dát ke mně při stýlku, už jeho pane útrata. Při stýlku, člověče, už tam máte rodinu se dvěma dětma. Budou u vás spát na zemi. Pojď aspoň dovnitř. Máte tady telefon? Ne, já ne. Ale tamhle, u maternu. Chceš? Hned jsem zpátky. Ne, prosím tě, ne. Halo, luční. Přišel k vám nějaký... Jak se jmenuje? Košář. Košář, má tam zamluvený pokoj. Co? Špatně slyším, tady maternová. Ale ne, ta je tady u mě. Aha. Děkuju. Mějte rozum, slečno, co když se vám něco stane. Nebojte se, paní maternová. Já jezdila závodně 3 roky. A zavolejte na výrovku, že jdu. Jel jsem. Na Klínovce není. To je Šuberec? Co? Nemůžeš se spojit. No koho já můžu poslat? No já tady nikoho nemám. Leda maternu, ale to chápeš. Jste pan materna? No, proč? Mluvila jsem před chvílí s vaší ženou. Ne, to není možný. Co vám říkala? Nic, že se stěhujete a že... Jado, ale... Leda chce s tebou mluvit. Kam jdete? Hledat. Co vás to napadá? Ztratíte se taky. Vidíte, že se tady k tomu nikdo... Ne, já to nesmím dovolit, pochopte to. Nikdo kromě horské služby do vaně. Tam nemáte pravidla. Mně do vašich pravidel nic není. Prosím vás. Pustíte mi. Lavinový pole. Vy nevíte, co to je strach. Zeptejte se na to svých ženy. Vous pouvez pas monter avec moi, vous me ferez voir le chemin. Je monte avec Karine. Pojedem? Můžeme. Sirento? Ano.